Takže čau lidi, tady Seky. A vítám vás po dlouhé době zase NHL. Teďka jsme to trošku rozjeli hned od začátku a teďka hrajeme za Liberec proti Spartě. Jo, dlouhou dobu jsem nevydával videa, ale teďka už zase budu vydávat. Liberec Sparta. Tak, Vápola na Buli. Sparta bude hodně těžký soupeř, Vápola vyhrál Buli, Kajílek, navána Vitáska. A nepovedla se přihrávka, musíme bránit, Vitásek musí bránit. Werner výborně získal puk. A nepovedlo se mu dát puk pryč, tak musíme bránit, výborný Laša. Petr Vápola výborně. Zastřelil spartanského hráče, ale teďka Bulíř jde do útoku. Bulíř, není to gol! Výborný spartanský golman. Toto výborně vychytal. To se musíme bránit. Sparta je aktivnější v tomto zápase a pozor na tuto! Ale výborný Lašák. Výborný Lašák, teďka výborně jsme zblokovali nahrávku. Mampola, není to gol! Werner ještě je u puku. Werner nedává gol. Výborný spartiacký golman. Zatím je to vyrovnaný zápas. Jelínek na Buli. Vyhrál Buli. Udár. Pálí. Je to gol. Výborná teč. Plutnar výborná střela, ale nevím, kdo to tam dorážel. Petr Jelínek. Petr Jelínek výborně to sklepl ten puk. Plutnar napřehoval se a Jelínek tam výborně dal ten puk mezi betový spartanského golmana. Jelínek na Buli. Už vedeme 1-0. Plutnar. Havana Ulricha. Krejčilo. Krejčilo pálí. Není to gol, ale dobrá střela. Krejčilo je u puku, ale už ne. Chtěl vypíchnout puk. Jelínek, Krenželok, navá na Ulricha, navá znovu na Krenželoka, Krenželok, nedává ho, hazování, ale teďka dobře tlačíme Spartany. Bakoš na Buli, hrál Buli, Šimek, Šimek pálí, nejde go. Ještě jsme u puku, ale Bakoš. Dává na Ševce. Ševc. Má komu nahrát, zkouší to sám. Martin Ševc nedá. Dobrá střela, nedá gol. Radivevč. Šimek. Jíst, má puk. To byla špatná nahrávka, ale teďka. To bylo se, ale teďka. Srazil Spartiana, jednoho, Jelínek na Buli. Jelínek na Buli, Plutnar. Řepí. Pálí, nejde go. To byla špatná střela. On Michala Řepíka. Plutnar ještě udržel puk. Plutnar pálí, nejde go. Jelínek, ještě zkoušel, ale... Teďka fakt ty Spartany tlačíme. Ještě Petr Jelínek, nedává gol, toto byla špatná střela, ale pozor na toto. Teďka výborně, pozor na tuto šanci, ale výborný Lašák. To není hlavu, podle mě Krenčelo. Toto byla špatná nahrávka. Ulrich. Má na Ševce. Ševc dává gol! To byl hezký gol od Ševce. Výborně tam zasekl. A toto je gol a zvýšujeme na 2-0. 3 minuty do konce první třetiny. Bakoš na Buli. Hrál Buli, Šimek. Vidísk. To byla špatná nahrávka na Bakoše. Ivevič, musíme bránit, vidíš. Pozor na tuto šanci. Ještě výborný Lašák. Ten Spartani tlačí spíš nás. Ten nevím, kde je puk, pozor na tu šanci.
Ale výborný Lašák opět. Já musíme získat ten puk. To byl výborný Lašák opět. To bude už konec třetiny. Špískejte konec. Pozor, to střel, výborný Lašák, a toto je konec první třetiny. Konec první třetiny, nás Spartané zatápěli. Musím uznat. Ale vedeme 2-0. A jdeme do druhé třetiny. Mám pola na vůli. Petr má pola. Je hodně úspěšný v této sezóně na vůli. Kejlek, vítá se. Špatná nahrávka. Kejlek musí bránit. Výborně to udělal. Dává na Vítázka. Ten dává na Birnera, toto nebylo offside. Ale je tam gol. Škoda, že Birner tam šel o chvilku dřív. Jiný jak vyhrál vůli. Řepík. Jde do útočného pásma, Řepík pálí, není to gol. Krenželo. Dává na Jelínka, škoda, že Jelínek nevystřelil. Jelínek, nejde to gol, Peprle je drží. Peprle, si myslím, že to znamená. Bakoš na vůli. Martin Bakoš, vyhrál vůli. Šimek zasekává, Šimek, je to gol! Martin, Radim Šimek, dává gol. A Liberec vede 3-0. Radim Šimek. Krásný gol. Bakoš dá vůli. 3-0 vedeme. Šimek. Špatná nahrávka, musíme se bránit. Pozor na toto, výborný Lašák. Vidíš. Dává na Radivojeviče, ten nemá půl už, jo? Šest. Má půk. Šest spálí. Byla to střela vedle. Ale dobrá střela. Ještě Bakoš. Je to gol! 4-0. 4-0. Myslím si, že Martin Bakoš výborně prostřelil brankáře. Myslím si, že to byla mezi betony. Mezi betony. Krásný gol. Krásný gol. Myslím si, že by už Spartané měli vyměnit brankáře. Jak s tou Olomoucí. Taky by měli golmana. Ulrich. Dává na Jelínka. Ještě ho neměnil. Jelínek. Dobrá střela. Řepík, kde má půl? Kaputnár. Výborně získal půl. Jelínek. To byla špatná nahrávka. Od Jelínka. Ulrich. Jelínek. To bylo špatné nahození. Ale Řepík nezískal půl. Jelínek výborně získal kup teď. Uli. Jelínek pálí. Nepálí. Ulrich pálí. Není to gol. Krenželo. Dává Jelínkovi. Jelínek. Není to gol. Takže to byly hodně dobré střely. Musím se bránit. Vidíš. Ulrich. Má puk. Takes it behind his own cage. Bakoš, má puk. Right up the side. Ještě dává, Bakoš, nejde gol. Vidíš, ještě udržel puk. Dává na Šimka. Šimek, špatná nahrávka. Ale výborně jsme získali puk, Radivojevič. To byla špatná nahrávka opět. Back in his defensive end to get it. Glides to the safety behind the net. Dává na Bakoše, Bakoš. Dává na Birnera, Birner tam skočil ze střídačky, Kajílek. Dává na Blíře, Blíř pálí, není to gol. Byla dobrá souhra, ale. Breši opět kombinují. Bakoš má puk. Špatná nahrávka. Špatná nahrávka, musíme se bránit. Výborný Lašák. Máme puk. Teďka můžeme jít, protože Spartané rychle vystřídali. Vampola. Dává ho! Petr Vampola! 40 sekund před koncem druhé třetí.
Petr vám povedal výborně prostřel z partiackého golmana Peprleho. Jelinek. Hrál Gulí. Uzdar. Ulrich. Zkoušel dávat na Krejčovka, ale nepovedlo se to. Musíme bránit. Výborný Vašák. A toto už je konec třetiny. Čepík. Konec třetiny. Do kabin se jde za velmi velkého rozdílu. Liberec bude 5-0 na domácím ledě a toto si myslím, že už je možná rozhodnutý zápas. Možná rozhodnutý zápas. Mám pola na Gulí. Podle mě vyhraje Gulí. Vyhrá Gulí. Mělil jsem se. Hejle. Kavána Gulí, že? Mám pola. Špatná nahrávka. Špatná nahrávka na Vytázka. Hejle, musí bránit. Mám pola. Pozor na tuto střelu, výborně Laša. Mám pola. Mampola nedává gol. Birrer vybojoval hůk. Birrer dává gol. Toto už je náskok 6. gol a toto je debakl. Toto je debakl proti Spartě. Výborný Michal Birrer. Jelínek na Gulí. Lutnar. Ulrich. Krenželo. Jelínek. Nebyl to offside. Jelínek nedává gol. Chtěl dát podobný gol jako Michal Birrer, ale dává. Musíme se bránit, pozor, Ulrich. Výborně, teď držíme, Řepí. Pozor na střelu. Ne, Lašák ale nemusel zakročovat. Krenčok. Ulrich. Pozor na toto nahození a toto byla tutovka, kterou Spartané neproměnili. Toto by mohl dát Spartě do prázdné brány a Jelínek je potrestal krásným gólem. Toto byl výborný obrat od libereckých. 7-0, toto je vyřízení. Toto je vyřízení, dámy a pánové. Pak ještě vyhrál Šimek. Špatná nahrávka, ale výtisk má rychlost. Ale teďka se srazili liberecký hráči úplně zbytečně. Neví ho kam, Sparta má ten kůh. Pozor na toto, 2-1. Výborný Lašák. Toto Lašák výborně vychytal. Radivojevič, má puk. Radivojevič, nedává go. Berdes ještě jde pro puk. Pozor na toto, Šibek musí brát. Vítis, Šibek. Výborný Lašák. Pozor na tuto. Pozor na tuto šanci. Byl tam úplně sám, ale nejde to gol. A toto už je gol. Sparta snižuje na rozdíl 6 gólů. Jelínek na Gulí. 7 minut do konce utkání. Žerano Gulí, Plutár, Ulrich. Špatná nahrávka. Řepík musí bránit. Výborný Řepík. Jelínek. Jelínek nedává gol, ale má puk. Dává Krejčilokovi, nedává gol, toto je vlastní gol podle mě. Toto je podle mě vlastní gol, který si dala Sparta. A může se na to Lukáš Krejčilok, byl mu připsán gol, ale teďka nevím, jestli to byl vlastní gol, podle mě jo. Vlastní gol, podle mě. Ty jsi to tam ještě jde Spartě a dotikl. No jo, vlastní gol. Krenželok ale dobře to tam nastřelil. Bakoš na Gulí. Jiná Gulí. 5 minut do konce utkání. Dává na Bakoše, ten nezískal puk. Vidíš, musí bránit. Pozor na toto. Vypíchl puk a vidíš, může jít. 3-1. Vítis to bere na sebe a nedává go. To byla špatná nahrávka. Šeft.
Není to, není to gol. A je z toho vazování. Jelínek na půli. Dává na Putnar, na Putnar. Nedává gol. Výborná lapačka Peprleho. Jelínek opět na buli. Vyhrál buli. Špatná nahrávka. Špatná nahrávka. Však radši dal pryč, může pít. Dává na Jelínka. Jelínek, nedoutuž toho pásma. Ještě Krenželok si zkoušel dorážet, ale nepovedlo se. Tak pozor na tuto šanci, Putnar. Výborně to vyřešil. Víš. Dává na Birnera. Birner nedává go. Výborná rána od Tomáši Krenčeloka podle mě. Ale 12 sekund do konce a toto je konec. Toto je konec. Ten zápas už je rozhodnut. Sparta nedá za 10 sekund 7 gólů. Ještě Šipek může na výšší náskok, ale ne. Toto už je konec zápasu. Ještě není. Ještě Ševc. Ševc nedává gól a toto je konec zápasu. Liberec poráží Spartu 8-1. Výborný zápas od Jana Lašáka a od všech hráčů Liberce, protože toto byl debakl. Toto byl debakl ze strany Liberce. Díky za to, že jste zhlédli tohle video, odebírejte, lajkujte kanál, sdílejte tohle video a tohle by bylo pro dnešní video vše. Takže čau.